Po srážce pendolína s kamionem na přejezdu ve Studénce zemřeli dva lidé, 13 dalších je zraněných. Řidiče kamionu zadržela policie, na přejezd vjel podle správce železnic v době, kdy se spouštěly závory. Neštěstí ve Studénce zpozdilo zasedání vlády v Ostravě. Premiér a ministři dorazili na místo nehody. Je 12 hodin, jsou tady aktuální zprávy České televize. Vítejte. Dva lidé zemřeli při ranní nehodě pendolína u Studénky na Novojičínsku. Vlak na přejezdu narazil do kamionu. Jeden člověk zemřel na místě, další po příjezdu záchranářů. 13 lidí je zraněných. Někteří z nich jsou podle lékařů v ohrožení života. Mezi nimi je zřejmě i strojvedoucí. Česká televize mluvila i s několika svědky, kteří ve vlaku cestovali. Já jsem v šoku, i když jsem seděla vzadu. Tak. To byla bomba, tma, plný ten dýmu byl vagón a to bylo všechno. Potom se to zastavilo tam na konci. Policie zadržela řidiče kamionu, který nejspíš nehodu způsobil. Podle kamerového záznamu vjel na přejezd v době, kdy svítila červená světla a byly spuštěné závory. Z auta převážejícího plechy stihl utéct. Pendolino mířící z Ostravy do Františkových Lázní pak ve vysoké rychlosti do nákladního vozu narazilo. Máme informace ze záznamového zařízení, které nám předběžně potvrdili to, že to zabezpečovací zařízení bylo v době nehody v činnosti, že nevykazovalo žádné chyby, takže světla, závory, všechno mělo fungovat tak, jak má. V tuhle chvíli přesně říci nedokážeme, jestli ten řidič vjel na koleje v době, kdy blikala červená světla, nebo jestli tam ten kamion uvázel. České dráhy v tuto chvíli především organizují náhradní dopravu, protože máme na trase celou řadu cestujících. Jsou lidé, kteří se přes tuto vážnou tragickou nehodu potřebují dostat domů za svými blízkými do zaměstnání. A na místo nehody teď míříme živě za Pavlem Navrátilem. Pavle, pěkné dopoledne. Záchranné práce už skončily. Co se na místě děje teď? Pěkné poledne, tak právě probíhají stále ještě odklízecí práce, protože jak můžete vidět za mnou, ta kabina kamionu je stále na přejezdu, stále nebyla odklizena. S těmi troskami se v podstatě od rána ještě nepohnulo. Na místě stále se objevují policisté, inspektoři drážní inspekce, hasiči, kteří různě přeměřují vzdálenosti, kontrolují, sbírají jakékoliv trosky, které by mohly říct více o té příčině nehody. Stále také na místě jsou i ty plechy, které převážel ten kamion. Stále tady je ten přejezd uzavřený, pokud lidé chtějí z jednoho místa na druhé přejít, jenom tedy pěší nebo cyklisté, tak je převádí policie. Já jenom ještě řeknu, že ten vlak v okamžiku, kdy narazil do toho kamionu, tak v tu chvíli ta přední část toho vlaku začala hořet. A jak už bylo řečeno, řidič toho kamionu vyskočil, ještě před nárazem zachránil se, nicméně nejspíš je vinen za tu nehodu. Budeme se pokoušet o zadržovací vazbu. Při jeho chování nemohu neříct, že lidská hloupost nezná mezí, protože tak, jak vidíme tu událost na první chvíli, tak je to jednoznačně lidské selhání tohoto člověka, ale uvidíme, co přinese vyšetřování. Pavle, trať je v současnosti uzavřená. Kdyby se mohl provoz obnovit? Tak podle prvotních informací, podle těch prvních předpokladů se mělo jezdit ještě dnes večer, ale podle těch nejnovějších informací trať zůstane v tomto úseku uzavřená celý dnešní den. Nejspíš tady tedy neprojede za celý den ani jeden vlak. Je to logické, ta srážka byla opravdu děsivá a to vyšetřování bude trvat ještě hodně dlouho. Jak říkám, ještě se ani nezačalo s odklízením těch trosek a ta nehoda se přitom stala už o 7:30 ráno. Nehody na železničních přejezdech nejsou v Česku ničím výjimečným. Jen loni se jich stalo 180. Zemřelo 43 lidí, výrazně víc než o rok dřív. Mnohem méně časté jsou případy, kdy při havárii zemře někdo přímo ve vlaku. K té nejtragičtější za posledních 20 let přitom došlo taky ve Studénce. Stejný železniční přejezd, kamion uvězněný mezi závorami, ale jiné datum. Tento nebezpečný manévr zachytili ve Studénce před víc než 2 lety nově nainstalované kamery. Tehdy se hazardování polského řidiče obešlo bez následků. Skončilo 2500 pokutou. Kamery, které monitorují přejezdy 24 hodin, se v posledních letech objevily i na jiných místech.
Dnešní nehoda ale připomněla jinou tragédii ze Studénky. Už 7 let starou srážku rychlíku se zříceným mostem. Přesně 8.8.2008 zemřelo celkem 8 lidí, téměř 100 cestujících utrpělo zranění. Dodnes se nehodou zabývají soudy a některé okolnosti zůstávají i po tak dlouhé době nejasné. Obžalobě čelí 10 pracovníků stavebních firem či kraje. Situaci na stavbě hodnotilo už několik posudků, které pak znalci dlouze obhajovali v soudní síni. Kdy proces skončí, stále není jasné. Michaela Vašinová, Česká televize. Železniční neštěstí zkomplikovalo i dnešní výjezdní zasedání vlády v Ostravě. Většina členů kabinetu na něj ráno z Prahy vyjela vlakem. Stejně jako ostatní cestující museli na cestě pokračovat náhradní dopravou. Premiér Bohuslav Sobotka se společně s ministry vnitra, zdravotnictví a dopravy přijel na místo nehody podívat. Stejně jako prezident Miloš Zeman vyjádřili soustrast pozůstalým. Já bych chtěl především na tomto místě poděkovat záchranářům, poděkovat hasičům, zdravotníkům, poděkovat policistům za velmi rychlý a velmi profesionální zásah tady na místě, za to, jak byli schopni velmi rychle pomoci lidem, kteří zůstali uvězněni v tomto vlaku. Chtěl bych vyjádřit za celou vládu lítost nad oběťmi na životech, ke kterým došlo během této závažné nehody. Společně s ministry cestoval i kolega Tomáš Drahoňovský. Tomáši, pěkné poledne i tobě. Jaké byly bezprostřední reakce politiků na vlakové neštěstí a jak se kvůli němu upravuje program výjezdního zasedání? Dobré poledne. Bylo znát, že atmosféra ve vlaku se rázem změnila v okamžiku, když se ony spekulace o vlakové nehodě staly potvrzenými. Původně tomu ministři ani nechtěli věřit, někteří z nich to považovali za vtip. V případě nebo v okamžiku, když se zprávy ověřily, najednou bylo vidět, že přestali chodit mezi novináře, kteří seděli v jiném vagóně, přestali poskytovat rozhovory a pravděpodobně řešili, co bude dál. Už jsme se tady zmiňovali o tom, že premiér spolu se třemi ministry záhy vyjel na místo nehody a samozřejmě samotné zasedání vlády se tím pádem odkládalo. To zpoždění je přibližně hodinové a před malou chvílí nám sem, kteří čekáme v tiskové místnosti krajského úřadu v Ostravě, dorazila informace, že odpolední program jednání kabinetu, tedy například návštěva ostravského superpočítače, se ruší a doprava zpět do Prahy je v jednání. Ranní tragédie ve Studénce bude hlavním tématem odpoledního vysílání ČT24. Připomeňme, že na přejezdu narazilo pendolino do kamionu, který zůstal stát mezi spuštěnými závorami. Zemřeli 2 lidé a 13 dalších se zranilo. Ve fakultní nemocnici v Ostravě bylo ošetřeno 9 cestujících. Stav 2 z nich je podle posledních informací kritický. Na trať mezi Ostravou a hranicemi dnes už vlaky nejspíš nevyjedou. My se o 12:30 na místo neštěstí vrátíme a mluvit budeme taky s drážním expertem. Z poledních zpráv je to ale zatím všechno. Pěkný den. Je přesně 12 hodin, jsou tu zprávy České televize. Pěkné poledne. Včerejší tragická železniční nehoda ve Studénce na Novojičínsku má už 3 oběti. V noci zemřel v nemocnici další muž. Policie dnes obvinila z obecného ohrožení z nedbalosti řidiče kamionu, který nehodu pravděpodobně zavinil, když vjel na koleje, kde už svítilo výstražné světlo. Smutná bilance včerejší srážky kamionu s pendolínem. Těžkým zraněním v noci podlehl další muž. Byla to devastační poranění končetin, jednalo se tam i rovněž o poranění hlavy. Těch zranění bylo víc, jednalo se o složité polytrauma. Ve vážném, ale podle lékařů stabilizovaném stavu zůstávají na jednotce intenzivní péče v Ostravské fakultní nemocnici další 3 pacienti. Podle zdravotníků mají poranění končetin, břicha nebo hrudníku. Celkem se při včerejší nehodě zranilo 17 lidí. Všichni včetně pozůstalých po obětech mají nárok na odškodné. Zálohu jim vyplatí České dráhy. V případě úmrtí osob tato záloha dosahuje výše až 21 000 euro. V případě zranění je přiměřeně výši k této maximální částce. A potom samozřejmě se bude dále řešit otázka toho definitivního odškodnění. A to i ve vztahu k viníkovi nehody a jeho pojišťovně. 50-letého řidiče polského kamionu, který nehodu pravděpodobně zavinil, už vyslechla policie. Dopoledne mu sdělila obvinění z obecného ohrožení z nedbalosti a navrhne pro něj i umístění do vazby. V době, kdy přijížděl na železniční přejezd, bezpečně blikala červená světla, bezpečně blikala, i přesto na ten železniční přejezd vjel,
a v době, kdy ho uzavřeli závory na tom železničním přejezdu, zde ještě několik vteřin se trval. Nabourané Pendolino v noci železničáři odtáhli do depa v Bohumíně. Škody se zatím odhadují na zhruba 160 milionů, většina z toho přímo na soupravě. Nehoda se stala před 8 ráno, vlaky se na trať vrátily po 9:30 večer. Zatím jezdí jen po dvou kolejích ze 4. Kateřina Jirovská, Česká televize. A teď se vrátíme do Studénky, přímo u železničního přejezdu, kde se včera nehoda stala, je kolega Radek Viglaš. Radku, pěkné poledne. Už jsme zmínili, že se ve Studénce jezdí jen po polovině kolejí. Musí se kvůli tomu cestující připravit na nějaké zpoždění? Hezké poledne, tak to zpoždění by mělo být asi do 10 minut, nicméně teď tady od 11:30 probíhá 3/4hodinová výluka napětí, tudíž teď žádné vlaky nejezdí, ale jelikož je to doba, kdy těch vlaků není až tak moc, tak se to týká zatím jen dvou osobních vlaků z Jistebníku do Studénky, které jsou nahrazeny v tomto úseku náhradní autobusovou dopravou. Nicméně není vůbec jisté, jestli se to za tu 3/4 hodinu stihne, protože teď tady přišla silná bouřka a déšť a na chvíli ty práce ustaly. A jak to vlastně, kromě toho, co si popsal, na místě vypadá? Přejíždí řidiči třeba dnes koleje s větší opatrností? No tak z té naší zkušenosti tady musím říct, že vůbec. Stalo se nám a podařilo se nám to natočit i na kameru, že ve chvíli, kdy začalo výstražně blikat to znamení tady na tom železničním přejezdu, tak přejel traktor a za ním ještě jedno další osobní vozidlo. Poté se to stalo asi o hodinu později znova, takže řidiči na to nedbají. Už je tady kvůli tomu dokonce i policie, která chce svou přítomností tady ty řidiče donutit k tomu, aby opravdu dodržovali ty předpisy a pravidla silničního provozu a nevyjížděli na ten přejezd, když začne signalizovat možný příjezd vlaku. Radku, díky.